To bylo úplně super! Ještě jednou! Takže nazdar lidi. Jo, už je to rok. Je to rok, co vás nudím na YouTube. Rok, co vám cpů do hlavy nějaký úplně zchnilý názory. No prostě no, dobře. Slavím jeden rok s tímhletím kanálem. Sice jsem předtím měl nějaký kanál, který se mi až tolik nerozjel. Na něm jsem se hlavně učil vůbec jak točit. Je to velký den. Jo! Mně se za ten rok totiž povedlo něco, co jsem absolutně Mně se za ten rok povedlo totiž něco, co jsem absolutně nečekal. A to, že jsem se dostal v České a Slovenské republice do top 50 nejodebíranějších kanálů. To je prostě něco úplně bombastickýho. Ty vole, si to musím říct ještě jednou. Bombastickýho. Bombastickýho. Za to bych vám chtěl strašně poděkovat, protože kdyby nebylo vás, tak nemám žádný samozřejmě odběratele, že jo. Ale nám neděkuj, to děkuj sobě, že děláš tak kvalitní tvorbu. No jo, no. Co vám mám na to říct, no. No a kdybych měl jmenovitě někomu strašně poděkovat, tak musím v první řadě poděkovat Adamovi Jíchovi, protože ten mi na začátku strašně pomohl. Vlastně tím, že mi schválil video odpověď a dal palec nahoru videa. To je všechno. Musím taky poděkovat Tomášu Soukupovi, protože ten tenkrát přišel s nápadem založit Videobloggers a mě samozřejmě tam přijmout, za tomu taky moc děkuju. No a pokud bych měl nějaký ještě třetí jméno říct, tak určitě poděkuju Nejfejkovi, díky Nejfejku. Samozřejmě děkuju úplně všem youtuberům i prostě divákům, který mi prostě hážou palce nahoru, komentují videa, nebo mi dokonce i třeba to video sdílej, za to jim fakt strašně moc děkuju. Fakt díky moc všem, že ten rok mě sledujete a já se snažím pořád zlepšovat a ta tvorba bude zase za tenhle ten rok trošinku jiná. Prostě fakt díky moc a čau.